večer. Já bych vás dnešní večer, teda, dámy a pánové, rád vás tady přivítám. Jsem rád, že jsme se tady sešli zase po Vánocích v takovémhle počtu. A dnešní téma, dnešní besedy, bude o zbraně. Myslím si, že téma je to aktuální, vzhledem k tomu, co se přidalo teď ve Spojených státech. A celkově je to u nás ve straně téma často sledované. Přivítal bych tady pana Skaleckého, který bude dneska přednášet toto téma. A rád bych mu tímto předal slovo. Dámy a pánové, já chci poděkovat za možnost vystoupit. Omlouvám se za tu hudbu, ale zjistilo se, že to je dobrý držák mikrofonu. Je to dnes to druhá beseda v naší straně o zbraních. První proběhla asi před rokem. Dohodli jsme se, že máme ještě jednu z toho důvodu, že zaprvé tenkrát se mohlo zúčastnit besedy poměrně málo lidí. Od té doby se pár věcí změnilo, takže samozřejmě bylo potřeba to téma aktualizovat. A samozřejmě také jsem se snažil já, aby ta beseda, ta první beseda byla spíš taková typu legislativní školení, takže jsem se snažil do této besedy zapracovat poměrně zajímavý, aktuální problémy, které nějakým způsobem kolem zbraní jsou, aby to vysloveně nebylo o té legislativě. Takže začal bych tím, že když se budeme mluvit o zbraních, musíme si nejdřív říct, co toto zbraň je. Zbraní, trestní zákon, náš momentálně teda platný 42009 sbírky, ale i předtím 140, hovoří o zbraní jako o čemkoliv, co může učinit útok důraznější. To znamená, zbraní může být nejen zbraň, jak si představujeme pistole, revolver, ale zbraní může být židle, klacek, kámen, cokoliv. Samozřejmě o těchto zbraních ve smyslu trestního zákona se bavit jako programově dneska nebudeme, ale budeme se bavit o zbraních ve smyslu spíš toho paragrafu 279 trestního zákona, kde zákon hovoří o tom, jaké zbraně bez povolení občan nabít nemůže, nebo respektive když je nabité, vyrobí a nebo jiném opatření, opatří, tak bude potrestán. Takže tohle to zmíní paragrafu 279, se nemá co číst, kde se to čte, říká, myslím, je blanketní ustanovení, které samozřejmě odkazuje na jinou právní normu, to je to právě kdo bez povolení, to znamená to povolení, ten ty podmínky toho povolení musí být obsaženy v jiné právní normě, tak sankcionuje občana, který by nějakým způsobem si tuto zbraně opatřil nebo s nima tím popsaným způsobem nakládal. Dlužno říci, tento zákon je poměrně nový, to je rok 2009 sbírky. Předtím ve 140 samozřejmě nedovolené ozbrojování bylo také, ale bylo tam za prvé s nižší trestní sazbou, takže tady dochází k růstu trestní sazby za spáchání toho trestného činu a samozřejmě bylo to tam v víceméně užším slova smyslu. Třeba tam nebylo vysloveně uvedeno, kdo uvede do sobě schopného stavu s nehodnocenou zbraň. To znamená, že víceméně stát za prvé zvyšuje trestnost nedovoleného ozbrojování tímto novým zákonem a i rozšiřuje ten okruh těch skutků, kde tento paragraf bude naplněn. Jestli mezi náma nevidím nikoho ze starší generace, ale chlapci v uvozovkách, muži, kteří jsou o generaci starší než já, to znamená, kteří vyrůstali v 50. letech, tak pamatují dobu, kdy samozřejmě tyto kluci nosili běžně střelné zbraně do školy a hráli si s nima, protože samozřejmě po druhé světové válce toho tady byla spousta. A když tam vysloveně nebyla politická objednávka, že je potřeba teda nějakým způsobem toho člověka ničit, tak ta většinou tyhle ty skutky, které by teďka byly naprosto nepřijatelným skandálem, prostě a zabírali by televizní obrazovky minimálně na týden, tak se řešili tak, že místní policajt dotyčného přestupce, po případě jeho rodiče pokáral a místní tomu přestupci dal pár facek a zbraní sebral. Takže od té doby bohužel, jak si to každý vysvětlí, jak chce, jsme teda došli k tomu,
s tím, že prostě ten stát nějakým způsobem čím dál tím více penalizuje to, že někdo bez patřičných povolení a souhlasu toho státu si tu zbraň opatřuje. Hovořili jsme o tom, že teda bez povolení, tak text k tomu povolení nebo více ustanovení k tomu povolení víceméně nabývat zbraň nebo za jaký podmět může mít zbraň je dáno zákonem 119 současně z roku 2002 sbírky. Tento zákon platí asi 10 let, v současné době byl už asi 16krát novelizován a další novela leží teďka ve výborech parlamentu České republiky. Musím trošku odbočit o tématu zbraní. Po roce 90 prakticky stát není schopen tvořit smysluplné právní normy. Vyjde zákon, je to paskvil, ví se to, že se to bude novelizovat, udělá se novela nebo nový zákon, je to ještě větší paskvil. Takže ta situace je strašná, to vidíte teďka asi z přímé volby prezidenta, z diskuzí kolem amnestie, z fotovoltaiky, z energetických štítků na budovy, kde ten zákon je vysloveně pro korupční, nebo vytváří korupční prostředí, nebo je prostě úplně scestný. Zákon 119 2002 sbírky v tomto případě tady tvoří jakousi výjimku. Ten zákon v současné době je dobrý. Prostě povedlo se to a říkám, je to v současným legislativním bahnu této země, je to výjimka, že ten zákon víceméně, domnívám se, že je jeden z nejlepších na světě, co se týče zákonu nebo legislativní úpravy kolem legálních zbraní. Ten vznik toho zákona vůbec nebyl jednoduchý. Před tímhle s tím zákonem platil zákon 288/95 sbírky, který vznikl v porevolučním období a už tento zákon vycházel z evropské směrnice 477/91 o zbraních a víceméně tento zákon vznikal v době, kdy vznikla jakási politická objednávka na omezení zbraní a na ozbrojení občanů. Takže schválení tohoto zákonu předcházelo x pokusů nějakým způsobem v České republice ilegalizovat zbraně občanů a pokud možno ty občany nějakým způsobem pokusit se o jejich odpojení nebo prostě nějakým způsobem po případě vytvoření samozřejmě korupčního prostředí tím, že by teda na zbraň nebyl jednoznačný právní nárok nebo nebyly by jednoznačně stanovené podmínky, za kterých může občan do zbraň nabít. To znamená, aby se zase vytvořil nějaký trh s tím povolením, to znamená, bylo možno nějakým způsobem vytvořit prostě další kriminální prostředí. Tyhle ty paskvily samozřejmě vycházely většinou z policijního prezidia Policie České republiky. Někdy se to podařilo zastavit už na policejním prezidiu, někdy se to podařilo zastavit na vnitru, někdy se to podařilo zastavit na úřadu vlády. A dokonce dva návrhy, které teda počítali víceméně buď s odzbrojením občanů nebo s vytvořením toho korupčního prostředí, že se teda bude, že občan bude licitovat s jakýmsi policistou o tom, jestli má mít zbraň a za jakých podmínek ji může mít, tak ty byly zastaveny až hlasováním v poslanecké sněmovně parlamentu České republiky. Chci říct, že zákon o zbraních je zákonem nepolitickým, to znamená, tam se neřeší o tom, jak se bude přerozdělovat, jak vysoký budou daně, jestli budou vysoký sociální dávky nebo nízký. To znamená, tam je to spíš zákon o zdravém rozumu a zdravém přístupu k věcí a schopnosti prostě o tom přemýšlet, než o tom, že si hrajeme na pravici, levici, střed. Zákon 119/2002 sbírky, tak jak byl v tom roce 2002 přijat, byl poměrně nepřijatelnou právní normou, a to nepřijatelnou proto, že byť se podařilo prosadit jednoznačná pravidla, za kterých bude mít občan České republiky nárok na nabití a držení zbraně, tak policejní prezidium si tam prosadilo naprosto nehorázné definice, které odporovaly zdravému rozumu a které vytvořily z tohoto zákona poměrně nebezpečnou věc.
Tahlo se to poměrně dlouho, kdy to nebylo v pořádku, a teprve dvě novely zákona, 310/2006 Sbírky, kdy to bylo řešeno jako přílepek zákona o bezpečnosti materiálu, a potom zákon 484/2008, to byla novela zákona o zbraních a střelivu, z toho zákonu udělali použitelnou právní normu. To znamená, že bohužel v tomto váku, v tomto období, prostě ten zákon byl jako většina zákonů České republiky paskvilem. Teď tohle ty dva zákony, které to nějakým způsobem opravili, z toho udělali smysluplnou právní normu. A za to všechno, co se tady nějakým způsobem událo, ve prospěch této věci vděčíme samozřejmě poslancům napříč politickým spektrem, ať to byl exposlanec za ČSSD pan Melčák, ať to byl pan poslanec za ODS Tlustý, pan poslanec za ODS Bílý, pan poslanec za KSČM Filip, pan poslanec za KSČM, jak se jmenoval, Maršíček. Jo? Takže říkám, je to napříč politickým spektrem, jsou to lidi, kteří se nad tím byli schopni zamyslet, kteří to pochopili a kteří nějakým způsobem to napsali správně. Samozřejmě tvorbou toho zákona a potažmou těch novel se zabývala Asociace výrobců a prodejců zbraní a střeliva. Zase nemůžu zapomenout na pana Kulína, který už teda mezi náma není, Sdružení Lex a řadu dalších institucí, které nějakým způsobem se snažili pomoct. Chci zdůraznit, že nikdo nechtěl, aby v této zemi byly zbraně volně dostupné, nikdo nechtěl, aby v této zbraně byly, aby byly zbraně zneužitelné, ale každý jenom chtěl, aby ty zbraně byly upraveny podle zákona správně. Takže, jak bylo řečeno, na držení a nošení zbraní má občan této země za držení podmínek, které zákon stanoví právní nárok. To znamená, nikdo nemůže říct, vy se mi nelíbíte, máte dlouhý nos, vysoký uši, něco podobného, vy té zbraně nedostanete. Ne, není to možný. Je tam poměrně důsledně odborá na korupční prostředí, to znamená, ty podmínky jsou dány věkem, většinou to je 21 let, ve výjimečných případech 18, nebo ještě méně, v případě studentů třeba mysliveckých škol a podobných věcí. Je tam dána zdravotní způsobilost, to je zase stanovena vyhláškou ministerstva, kde přísně je stanoveno, při kterých diagnózách ten žadatel nemůže dostat zbrojní průkaz, tedy nemá nárok na zbraň. Je tam daná bezúhonnost, to znamená zase zápis trestním rejstříku, k jakému trestu se váže, jak dlouho ten občan nemůže dostat zbrojní průkaz, protože byl trestán. Když to samozřejmě se jedná o úmyslné trestné činy, po případě o trestné činy, které, kde teda základem bylo nějaké pochybení při nakládání se zbraněmi. Je tam spolehlivost, to se týká přestupků. Zase existují přestupky, které diskvalifikují toho žadatele, po případě držitele zbrojního průkazu, přitom je-li spáchán přestupek opakovaně. Zase jsou to přestupky při nakládání se zbraněmi střelivem, jsou to přestupky třeba proti majetku. Přestupek proti majetku, asi víte, že to, že někdo krade, akorát ta výše ty škody nedosahuje limitu pro trestný čin. To znamená, že je to víceméně zase velmi správně. Poslední samozřejmě odborná způsobilost, to je, že když někdo chce zbrojní průkaz, tak musí složit jakousi zkoušku, kde se mě dokazuje testem a potom praktickou zkouškou, že za A zná legislativu kolem zbraní a střeliva, je schopen nějakým způsobem popsat a předvést zacházení ze zbraní a v poslední řadě provádí střelbu na cíl, která je poměrně velmi jednoduchá, ale samozřejmě prostě je to určité penzum minimum k tomu, aby tu zbraň mohl dostat. Předchozí právní úprava, zákon 288, i tento zákon vychází, jak bylo řečeno, z evropské směrnice, která je pro Českou republiku závazná. Ta evropská směrnice v současné době je stále ještě benevolentnější než náš zákon, co se týče nabývání a držení zbraní. Dává poměrně velkou možnost členským státům si tu legislativu zpřesnit. My jsme toho využili a říkám, v současné době to není tak, že by to bylo na škodu. Ještě předchozí právní úprava zákon 47 v roku 1983, to je zákon minulého režimu, kde
nebyl respektován až do revoluce právní národa zbraň, to znamená, že zbraň dostává někdo, kdo ten policejní orgán přesvědčil nebo prostě byl nějakým způsobem ovlivněn, ať už politicky nebo ekonomicky, bylo to poměrně problematické, že to chodí normálně. Je poměrně zajímavý fakt, že přestože krátké zbraně v období předchozího státního zřízení byly poměrně velice restriktivně omezovány, třeba aby občan si mohl požádat o vlastnictví krátké střelné zbraně, tak musel třeba dokládat výkonnostní střídu ve sportovním odvětví, ve svazarmu, že nastřílí určitý počet bodů a potom samozřejmě si mohl žádat, to byl to jako důvod pro nabití a držení té krátké střelné zbraně, tak se minulý režim choval velice benevolentně k dlouhým loveckým střelným zbraním, kde mám řadu případů mezi známými přáteli, kteří se aktivně angažovali v disentu a přesto v té době byli držiteli mnohé střelné zbraně. Samozřejmě období války je jednoznačný, tam za to byl špatán. A poslední, co chci zmínit, byl zákon 223 1852 Cískýho řízení. To byl CK na zákon o zbraních, který platil 88 let prakticky z minulé novel. To dokládá asi kvalitu zákona, nebo rozdíl mezi kvalitou zákona, které produkujeme dnes, protože máme zákon, který je 10x novelizován 10 let, 16x novelizován. A máme zákon, který byl asi 7x novelizován za 88 let. A ještě dál ve prospěch tohoto CK zákona hovoří skutečnost, že od toho roku 1852 až do toho roku 1938, kdy prakticky rozpadem republiky platnost těchto zákonů skončila, že protože první republika převzala většinu CK zákonů, tak došlo prakticky k ucelenému vývoji v oblasti zbraní a střeliva. V tom roce 1852 byla jednoranová perkuzní zbraň, to znamená de facto roura na konci pistonek na zápalku, která se levládovala ze předu, tak to byla asi špička techniky a špička vývoje. A na konci tohoto období, v roce 1938, byl vývoj ručních palných zbraní prakticky ukončen. To znamená, byly samonabíjecí pistole, bylo prakticky všechno, co známe dnes. A přesto ten zákon obstál. A jenom si zbývá, nebo jenom by nám jaksi asi velice prospělo, kdyby to měli zákonodárce, jako měl císař Pán. Tak. Zákon 119 je v gesci ministerstva vnitra, konkrétně odboru bezpečnostní politiky. Reálně ty návrhy zákonů a novel připravuje policie České republiky. Co nám ten zákon 119, co mě najdeme? Nejdůležitějšího, nemám cenu zase ho číst, kdo chce, tak si ho asi najde na internetu. V tom zákoně najdeme rozdělení zbraně a střeliva. To znamená, že ten zákon dělí zbraně a střelivo, nebo zbraně teďka budeme hovořit na kategorie A až D. Kategorie A zbraně zakázané, to znamená občan tu zbraň vlastnit nesmí, až na výjimku, kterou dostane výjimečný případek. Zbraně kategorie B, to znamená zbraně, kde policie dává předem povolení k jejich nabití. Zbraně kategorie C, kde policie dává, nebo kde policie po jejich nákupu, jejich nabití, tu zbraně registruje. A zbraně kategorie D, které jsou volně prodejné, ale samozřejmě s podmínkou své právnosti, zletilosti a tak dále, třeba fuchovky nebo kopertky, které mají samozřejmě omezenou úzkou energii těch dolů. Samozřejmě u zbraní v kategorii A až C, jejich nabití je podmínkou zbrojní průkaz. Zákon dále rozděluje kategorie zbrojních průkazů, je to jako řidičáků, sběratelství, sport, lov, výkon povolání, ochrana života a zdraví, majetku a poslední jako je pyrotechnický průzkum, to v oblasti zbraní nás až tak nezajímá, to tam přilepili jednou novelou, celkem to bych podle mého názoru nesmyslně, zbrojní průkaz skupiny F, to je cílevědomé vyhledávání
vybuchlé munice, třeba ve vojenských výjezdech, kde samozřejmě tato osoba, která má tento zbrojní průkaz, tuto činnost může vykonávat. Takže to úplně ze zbraně má střelivé, nemá co dělat, je to tam spíš, by to byla paňařská věc, ale prostě je to tam. Dále samozřejmě zákon řeší registraci zbraní a povolovací řízení na zbraně, potom teda třeba vytizování těch výjimek. Rozděluje zbrojní licence. Zbrojní licence si představíme jako zbrojní průkaz pro právnickou osobu nebo pro podnikatele. To má zbrojní licence na občan je oprávněn držet zbraň pro nějaký účel a ten podnikatel zase má tu zbrojní licence, je oprávněn vyrábět, ničit, upravovat, skladovat, prodávat. Tak to je věcí zbrojní licencí. Podnikatelská činnost. Zákon stanoví, jaká práva a povinnosti mají držitelé zbrojních průkazů a zbrojních licencí. Ve svých přílohách definuje zbraně a střeliva a samozřejmě sankcionuje přestupky a správní delikty, když se někdo proviní proti ustanovení tohoto zákona a stanoví tam nějaké pokuty. Jak už jsem řekl, současná právní úprava je vyhovující, je to jeden z nejlepších zákonů, co jsem mohl nějakým způsobem se s ním seznámit, je přehledný, ucelený, jasný, přiměřeně přísný, prostě nejde tomu asi moc vytknout. Vážnější nedostatky. Zákon zakazuje takzvaný laserový zaměřovač, jako zacházení úplně do zbraně, to znamená, toto zařízení, které umožňuje přesnější střelbu, zejména ze z krátkých kulových zbraní, z pistolí, revolverů, zákon staví mimo zákon. Takže na druhou stranu samozřejmě si musíme říct, že asi není žádoucí, aby někdo, kdo třeba použije zbraní pro účely nutné obrany, že je ten napaden, tak aby střílel nepřesně. Protože bude-li střílet nepřesně, tak může někoho ohrozit. Má zájem, prostě by měl být, aby stíl, pokud možná přesně. Je to celku nedůvodné. Tohle ten zakázaný doplněk zbraně v podobě laserového zaměřovače stáhne ještě zákona 288-95 sbírky. A je to proto, že jeden pán na policejním prezidiu svýho času, protože to starší člověk, který tehdy to měl na starosti, tak si pustil televizi. A v televizi byly seriál Profesionálové, natočený v 70. letech, a tam tento doplněk vystupoval na dlouhé zbrani a byl tam vylíčen jako velmi nebezpečný. Takže pochopitelně tato asociace vznikla, že to tam je napsaný, ale třeba kolimátor, což je zařízení, který pracuje na podobném principu, akorát vám tu tečku toho laserového paprsku nezobrazuje na tom cíli, ale zobrazuje vám to na takový malinký obrazovčíčce, kterou máte na zbrani, je povolený. Jo? Takže tady tam je to naprosto jasný smysl a je to tam. Dále zakazuje nebo staví mimo zákon noktovizory nebo noční vidění jako doplněk zbraně, takže pochopitelně z toho je mnoho mrtvých, zejména myslivců, protože lidí, kteří se pohybují v lese, když se tam pohybuje myslivec. Řada jaksi výkonu práva myslivosti se odehrává za stížených světelných podmínek v noci. A pochopitelně ne každý myslivec je genius, to znamená, že řada myslivců střílí na cíl, který není zcela identifikován. Takže buď je z toho mrtvá milenecká dvojice, nebo je z toho mrtvý kolega, nebo je z toho mrtvý sousedův pes, ale prostě je z toho problém. Zaplať pánu, současné vedení ministerstva vnitra s myslivci udělalo kompromis a v současné době ten návrh novely v parlamentu obsahuje ustanovení, které zjednodušuje vydání výjimky na tento zakázaný úplněk zbraně. Takže jestli to vyjde, tak se můžeme těšit, že bude méně mrtvých. Protože pochopitelně zase v případě výkonu práva myslivosti je potřeba, aby ten cíl, na který myslivost střílí, byl plně identifikován, aby jsme věděli, že to je opravdu divoký prase a že to není soused. A ten optovizor samozřejmě významně pomůže. Dále zákon zakazuje používání expanzní munice pro krátké kulové zbraně. Bohužel tohle jsme si nevymysleli my, tohle je převzaté z evropské normy. A expanzní munice je ta, která při nárazu na cíl zvětší svůj průměr
tím pádem neprojít hned cíle. Takže důsledek je samozřejmě ten, že v případě zásahu člověka expanzní hnicí samozřejmě je jeho zranění horší, nicméně ohrožení cílů stojících za ním je podstatně nižší. A další věc, u zbraní pro osobní obranu hodnotíme tzv. Stop efekt. To znamená, to není o tom, jestli zbraň dokáže člověka zabít, to je o tom, jestli zbraň dokáže útočníka zastavit v dané chvíli okamžitě hned teď. Jo? Nejde o to, že někdo střelí bahorážku a on se za týden v nemocnici. Tam jde o to, jestli ten útočník, který útočí, jestli v tom okamžiku zásahu ten útok ukončí. A samozřejmě v případě, že je zasažen expanzní municí, tak je daleko větší pravděpodobnost, že ten útok bude ukončen první ráno. To znamená, nebude mu způsobeno další zranění, ten útok nebude pokračovat a nebude důvod víceméně tu střelbu opakovat. Takže považuji to za velice sporný, třeba právě ve vztahu k ochraně nezúčastněných osob, které by se mohly v případě nějakého konfliktu vyskytovat. Dokonce ani policie, pokud v běžném výkonu služby nepoužívá expanzní munici. To používá plnoplášťové nebo celoplášťové střelivo, které má poměrně vysokou průbojnost. Další věc, zbraňová amnestie. Zbraňová amnestie, jak už jsme si řekli, vlastnictví nebo nabývání zbraní mimo ustanovení tohoto zákona je trestným činem a zákon, vždycky když je novelizován, nebo většinou když je novelizován, nebo je vydáván nový, tak obsahuje ustanovení o tzv. Zbraňové amnestii, která umožňuje těm, kteří drží zbraň v rozporu s tímto zákonem, aby se se státem srovnali, to znamená, aby se v nějaké lhůtě dostavili na policii České republiky, dozvali se, zbraň odevzdali balistickému zkoumání, zase nebyl spáchán trestný čin a následně splnili ty podmínky, které zákon stanoví, si zbraň mohou ponechat jako legální. Tato zbraňová amnestie je většinou omezená na 2 měsíce a samozřejmě považujeme za poměrně rozumné, aby za určitých okolností ten občan mohl tu zbraň legalizovat kdykoliv, protože legální zbraň vadí mnohem méně než nelegální. Jo? A je to otázka, asi by to ustanovení mělo nějakým způsobem se časem promítnout, že by bylo možno víceméně kdokoliv, kdo má nelegální zbraň nebo ji získá dědictví, najde ji doma po rodičích a tak dále, tak aby bylo možnost prostě tu zbraň na tu policii odnést, nechat ji prozkoumat a nějakým způsobem ji legalizovat a zavést do té databáze. Největší problém, který tam vidím, který je vysloveně ostudný, je paragraf 70. Ten si tam prosadila taková trošku bázlivější klika politiků. A ten říká o tom, že vláda je oprávněná za určitých podmínek v době ohrožení státu nebo válečného stavu občany ozbrojit nebo zakázat nošení zbraní. Samozřejmě je diskutabilní, co vláda bude za této situace schopná ještě udělat, ale samozřejmě je to naprostém rozporu s tím, co ten zákon dělá. Ten zákon vytváří skupinu velice dobře prověřených občanů, kteří jsou ozbrojení, kteří jsou způsobilí zdravotně, psychicky, kteří jsou bezúhonní a kteří se přímo nabízí o to, aby v tomto stavu, kdy ten stát bude, to bude ohrožen, nebude ve válečném stavu, tak aby ten stát se o tyto občany opřel. Tak tohle je úplně proti tomu s tím, že nějakým způsobem ty občany chce někdo v důsledku čehosi nařízení vlády ozbrojovat. Říkám, je to asi nejzávažnější momentální před toho zákona. Tak, zákon samozřejmě stanoví, z jakých podmínek je možno zbraň používat. Je to také předmětem kritiky, ale domnívám se, že to není úplně oprávněná kritika. Použití střelné zbraně, mimo některé zbraně kategorie D, třeba flobertka, s tou si můžete střílet doma v obejváru, že jo, nebo v duchovku, tak je omezeno na schválené střelnice,
výkon práva myslivosti a samozřejmě tu obranu, kde se to nehodnotí, kde střílíte, protože střílet musíte. Když jsme se zmínili o té obraně, o krajní nouzi, tak jsem tady dal víceméně zase z trestního zákona definice, co je krajní nouze, co je nutná obrana. Krajní nouze je, že na vás třeba útočí pes nebo něco podobného. V krajní nouzi se můžete ocitnout, že se vám stane nějaký úraz na opuštěném místě a tak třeba začnete s tím pistolet střílet, abyste si přivolali pomoc nebo něco podobného. Nutná obrana samozřejmě, že jste napadení někým. Je kolem toho spousta diskuzí, co je nutná obrana, co není, je kolem toho spousta judikátů, byla kolem toho spousta nesmyslných trestních stíhání a můžeme o tom diskutovat dlouho, popřípadě si můžeme si o tom mailovat, můžeme si o tom psát, ale platí to, co je dole napsané. Hlavně největší průšvih s nutnou obranou je to, že si ten napadený neuvědomí, že útok skončil, že útok netrvá a víceméně učiní ten krok v době, kdy už se nejedná o nutnou obranu, protože pachatel utíká, trestná činnost prostě nepokračuje proti němu a jo. Takže pochopitelně to už se nejedná o nutnou obranu a pochopitelně toho, kdo třeba tu zbraň použije, v tomto případě čeká trest. Ano. Co se týče tý nutné obrany, tak ještě. Jo. Odstavec 2. O nutnou obranu nejde, jo. Obrana zcela zjevně nepřiměřená způsobu útoku. Je to často diskutované téma. Já zastávám názor, že vzhledem k tomu, že pachatel, který na někoho útočí, si vybírá si oběť, vybírá si podmínky, světelný, dobu, roční dobu, vybírá si místo, tak tu oběť znevýhodňuje tak, že nevím, co by se muselo stát, aby byla ta obrana zcela zjevně nepřiměřená způsob útoku. Je to, a ani ty rozsudky, které nějakým způsobem jsou k dispozici, tomuhle z domu jaksi nesvědčí, to znamená, že já nevím, to by mě musela opravdu svědčit dítě nebo něco podobného, jo, aby to bylo zcela zjevně nepřiměřený způsob útoku, ale ten pachatel, protože skutečně volí všechno a tu oběť nechávají úplně minimum možností v obraně, snaží se o to, tak pochopitelně to naplnění toho, že nejde o tom obranu, obrana zcela zjevně nepřiměřená způsob útoku, jestliže to je obrana, tam nesmí to být pomsta, nesmí to být to, že toho člověka srazím, který na mě zautočil a pak do něj vystřelil, to už není obrana, to je útok na něj, že jo. Tak jestli to si jedná skutečně o obranu, tak jako kam, moc jsem se s tím nesetkal. Máme problém, který nenastal, ale může nastat. Určitě jste zaregistrovali ve Francii, ve Velké Británii, kdy Hunza obsadí městskou část, čtvrť kus města a pálí, ničí, znásilňuje a samozřejmě v budoucnosti, když se to asi nezastaví, bude zabíjet. U nás zaplať pánu to není, ale když by stát udělal řadu chyb, tak by ta situace mohla nastat. A potom v rámci teda řešení nutné obrany budou muset soudy řešit otázku, zda a z jakých podmínek je řádný občan, řádně ozbrojený a řádně se chovající a řádně platící daně, jeden se nechat zabít úzou. Protože pochopitelně, prostě jestliže na vás bude utočit jenom na vaše obydlí 30-40 lůzrů, každý bude mít zápalnou flašku, šutr, cihlu, tak vám nic jiného než střílet nezbyde, když budete chtít si zachovat život a zdraví. A říkám, tam už to bude, teď je to prostě jasné, prostě pak, když vám přijdou do bytu tři vagabundi a budou si chtít vypůjčit vaši manželku, pohrát si s dcerou, vzít si majetek, tak je to jasný, tak prostě nad tím nikdo nebude pochybovat. Ale jak říkám, mohla by se dostat situace do budoucna, nedej pánbu, že těch vagabundů bude 40. Další právní normy, které nám zasahují do problematiky zbraní, je zákon 156, ověřování střelných zbraní a střeliva.
zákon 38 o obchodu s vojenským materiálem, zákon 110 o nakládání s bezpečnostním materiálem a příslušné vyhlášky. K tomu zákonu 156 budu mít zvláštní kapitolu, jedná se o zákon, který řeší víceméně technický stav nebo technické schvalování zbraní. Je to něco jako zákon, který by řešil technický stav aut, to znamená, jak má auto vypadat, jak musí brzdit a tak dále. Tak to zase něco v tom zbraní. Zákon 38, 94 sbírky o zahraničním uprozeneckým materiálem, tam nejpodstatnější je to, že samozřejmě zbraň samozřejmě má u nás výjimečné postavení jako civilní zbraň, která ověřena zkušeným značkou, nicméně samozřejmě se pojede za vojenský materiál, protože se někdo chce obchodovat, tak musí obchodovat na základě licence, a když se jedná o dovoz nebo vývoz tohoto zboží. Zákon 310 s bezpečnostním materiálem, to je zákon, který se týká třeba demilitarizovaného tanku nebo hodiného transportéru, to znamená, že zase podobný režim, jako mají zbraně, má tato technika, která třeba v sobě už tu zbraň nemá, nicméně třeba stát nestojí o to, aby bez kontroly vlastnil podvozek tanku, protože pochopitelně zase s ním je možný způsobit nějakou škodu. Jo? Tak tam přesně se staví výčet toho bezpečnostního materiálu a podmínky, za kterých ten občan, ten bezpečnostní materiál, dozor na držování zákona 119 je v gesci policie České republiky a metodicky je řízen odborem centrální podnice Rébrová. Máme novelu zmíněnou ve výborech. Novela je v parlamentu České republiky, teďka bude do druhého čtení. A hlavní změna, kterou ta novela, důvod předložení té novely, bylo zavedení centrálního registru zbraní. Zdůvodníme, jedná se o to, že v současné době policie České republiky přesně ví o každém důvodu, ví, kde je jaká zbraň, kterou má fyzická osoba. To znamená, mám-li já zbraň, policista si ťukne na moje rodné číslo a vyběhne mu, jakou mám zbraň, jaký mám výrobní číslo, že je přihlášená a tak dále. Ale tento registr nezasahuje do zbraní, které mají výrobci a obchodníci. To znamená, jestliže fabrika vyrobí zbraně, tak má svoje knihy zbraní, kam ty zbraně zapisuje, ale centrálně do ty zbraní nikdo nemá. To znamená, že ve chvíli, kdy se třeba rozhodne policejní prezidium provést kontrolu zbraní obchodníka, vyjíždí tam naslepo, nechává si předkládat knihy a kontroluje skutečným stavem. Tohle je poměrně nedobrá situace, kdy nejsou centrálně zbraně v registru a tento registr zbraní má ty zbraně, tohle jsme dnes to nechci ušetřit, a ty zbraně zaregistrovat skutečně všechny. To znamená, že ta zbraň, bude-li vyrobená, bude-li dovezena na České republiky, tak bude do toho registru zanesena a ve chvíli ta zbraň zanikne zničením, jeho znehodnocením, vývozem, tak bude z toho registru vyňata, ale furt tam bude umí záznam. Je to poměrně významný pokrok. Tento registr zbraní dělá policejní prezidium ve spolupráci nějakýma švýcarskýma fundama a když tam to povede, jako doufám, že snad se to povede, tak by to mělo být vzor pro evropský registr zbraní. Potom pochopitelně další, když už se dělá novela zákona, tak tam policejní prezidium nebo ministerstvo vnitra bylo zrušení podmínky loveckého lístku na vydání zbraní průkazu skupiny C, což bylo tak trošku jako nesmyslný, takže nějakým způsobem se narovnává tohle rovnost. Do skutkových podstat, kdy se držitel zbrojního průkazu nebo uchazeč stává nespolehlivým, se nově bude zakazovat jaksi profitní papíry. To znamená, kdo přijde o řidičák v souvislosti s alkoholem, tak to bude přestupek, který mu bude přičten obtíži při zkoumání jeho spolehlivosti jako žadatele nebo držitele zbrojního průkazu. A řeší se tam samozřejmě, jak jsem zmínil, zjednodušuje se výjimka na noktovizory pro myslivce. Já doufám, že nikoho nenapadne tam prostě něco vylepšovat, protože říkám, ten tam novela je poměrně dobrá a asi by to bylo špatný. Tak, tady jsem vzal
výroky dvou amerických klasiků, se kterými se paní spotřebují. Princip je ten, že pochopitelně ten, kdo je plnoprávný občan, tak by měl mít právo použít zbraně na svou obranu. A Thomas Jefferson samozřejmě tedy jednoznačně říká, že jsem-li legálně ozbrojen, tak nemám tendenci páchat trestnou činnost a moje ozbrojení pouze posílí kriminální aktivity. Tady je pravý opak toho, co bylo na předchozí straně. Tady je překlad z Říšského zákona z roku 1938. Každý ví, jak to skončilo. V roce 1938 vyšlo toto nařízení a v roce 1945 bylo 8 milionů v Evropě Židů méně. Co se týče naší situace a počtu zbraní a zbrojních průkazů, tak dávám tady nějakou drobnou statistiku, aktualizována v roce 2012. Máme v současné době pouze 312 tisíc držitelů zbrojních průkazů. Je to poměrně malé procento lidí, kteří z těch našich 10 milionů mají zbraň, nebo mají zbrojní průkaz a 711 tisíc legálně držených zbraní. Ty mediálně propíraný zbraně kategorie A, to se má většinou se jedná o zbraně, které mají možnost automatické střelby, na jedno z výstupních spouště více rám, samopaly, útoční pušky, tak těch je v legálním oběhu v České republice pouze 981 kusů a jsou většinou udržení buď současných nebo bývalých příslušníků ozbrojených složek. Většinou to lidi normální lidi nemají, nebo ne, asi jsou normální lidi ty příslušníci, ale prostě civilové, kteří neprošli ozbrojenou složkou, to většinou nemají. Co se týče počtu nelegálně držených zbraní, tam ta situace je poměrně smutná. Ten odhad odborný je od 1,5 milionu do 2 milionů kusů na území České republiky. Samozřejmě ve chvíli, kdy tohle to řeknete na jednání na policejním prezidiu, tak se samozřejmě nestaví policie se začne křižovat. Je potřeba připomenout, že jenom 400 tisíc kusů je perkluzních revolverů, které byly až do roku 1995 volně prodejné. A z těch volně prodejných perkluzních revolverů se po povinnosti je zaregistrovat přihlásilo 16 tisíc. Takže jenom tohle jsou perkluzáky. Co se týče zdrojů nelegálních zbraní, tak samozřejmě máme tady zbraně z obou světových válek, které si přinesli prostě muži z bojů. Máme tady zbraně odcizené z ozbrojených souborů a složek, to znamená zbraně, které zmizely z armády, z policie, budou tam zbraně, které zmizely z lidových milicí. Zbraně odcizené ve výrobních závodech, zbraně nelegálně vyrobené, to znamená skutečně existují zbraně nebo existují šikovní kutilové, kteří vám vyrobí zbraň a samozřejmě většinou brát proto tím prodali. Existují zbraně rekonstruované, volně prodejné, znehodnocené, to znamená, to je právě to, na co pamatuje ta novela zákona trestního. Armáda vyprodala obrovské množství většinou útočních pušek z 58. Tyto pušky byly znehodnocovány soukromníky a ne každý soukromník je znehodnocoval úplně dobře. A bohužel na trhu se objevují tyto znehodnocenky prosazené podobě, že jsou schopné střelby. Takže pochopitelně to je taky poměrně nebezpečný zdroj zbraní, které se používají k trestné činnosti, rozhodně to na sbírkové zbraně. A samozřejmě, kdo pamatuje konec okupace, na začátku 90. let, tak spousta občanů jezdila do Milovic a těchto prostorů pro benzín a naftu a samozřejmě také pro zbraně. To znamená, tady se prodala řada kalašnikových makarovů, prodala se řada velké množství střeliva, aby to museli nemuseli tahat dobu, tak se tyhle nějaký způsobem spolovali, takže i ti pomohli tomu nelegálnímu trhu zbraní. Jak už jsem řekl, ten stát poměrně velice moderně přistává, že tolik černých zbraní existuje a je mezi lidmi. V médiích se toto číslo uměle snižuje. Jestli pamatujete, je to asi 3-4 měsíce v České televizi, asi na objednávku proběhla taková dekonestace zbraní. A tam ten reportér říkal, že dokonce je u nás 5 až 10 tisíc kusů nelegálních zbraní. No tak jsem se zasmál a Združení Lex na to nějakým způsobem reagovalo. Znovu tady opakuju, že samozřejmě občan má bez podmínek právo držet zbraně.
Jak to chodí ve světě, když jsem říkal, že máme nejlepší právních úprav. Německo má poměrně restriktivní zákon na nošení zbraní, nikoliv na držení, je rozdíl samozřejmě nošení a držení zbraně. Držení zbraně, že tu zbraň máte doma v šuplíku, já to samozřejmě zjednoduším, ten právník to je trošku jiný. Nošení zbraně je to, že ji máte sebou a chodíte s ním po ulici. Takže Německo poměrně restriktivně bere nošení těchto krátkých zbraní, to je třeba spousta papíru a spousta nepříjemností. Pochopitelně ten německý Waffengesetz řeší jiné zbraně, to znamená, to není zákon o střelných zbraních, to zákon o zbraních jako obecně. Bylo několik skandálů, kde naši občané byli třeba zastaveni německou hraniční policií a prohledáváno jim auto a byli buzerováni za to, že mají delší nůž než 40 cm a něco všechno, Němci asi nerejčata nejradši jedli celý, nevím, jak to chtějí dělat. Takže, to říkám, ten německý zákon rozhodně není úplně optimální, taky, no a ta trestná činnost, která tam je poměrně vysoká ze zbraní a je většinou páchána na Němci. Rakousko je velice podobné nám, Norsko je také velice podobné nám, ve Francii by to bylo podobné nám, kdyby tam byl ten právní nárok. Ten právní nárok tam není, to znamená tam pochopitelně, tím žádáním, odůvodnováním a tím vůli nebo vůli toho úředníka se nahrává korupci. Ve Spojených státech tam je poměrně rozdílná právní úprava stát od státu, ale samozřejmě podle federálního práva je právo na držení zbraně. V současné době tam poměrně vysoká psychóza vyvolaná vražděním ve škole a pan prezident Obama se stal už po druhé nebo po třetí nejlepším prodejcem zbraní na světě, protože tím, že víceméně tvrdí, že omezí prodej zbraní a nějakým způsobem postaví zbraně mimo zákon, tak tím pochopitelně americké občany nabádá k tomu, i ty, kteří si zbraň koupit nechtějí, aby si ji pořídili hned teď. Takže je to otázka, jak prostě Obama bude mít vliv nebo ne. Každopádně v Americe nikoho nenapadá. To, co třeba napadalo tady pana plukovníka Kremla a podobně v roce 98 a 9, že by ty zbraně někomu sbírali. V Americe se respektuje, že ten stav je takový a to, co se uvažuje, že se omezí, je absolutní, to znamená do budoucna. Proto je tam nákupní horečka do věci zbraní, protože třeba v Kanadě došlo k omezení prodeje zbraní, kde Amerika se bude taková jako zkušení na celou ještě a nejdřív se něco zkusí v Kanadě a pak se to aplikuje na Američany. Takže v Kanadě se omezili třeba prodej samonabíjecích dlouhých zbraní, ale samozřejmě se respektuje, že ten, kdo tu zbraní již vlastní, nic nespáchá, neporuší zákon, tak ta zbraní samozřejmě zůstává. Jo? Proto jsou ty nákupní horečky, protože samozřejmě nikdo neuvažuje v těch Spojených státech, ani tak, jak se to nestalo v Kanadě, že by se někomu lezlo do bytu a někdo se špíroval a někomu se něco sbíralo. Ne, to tam není. Je tady jistý příklad ze státu Georgia, kde vyřešili kriminalitu tím, že přikázali rezidentovi, aby se ozbrojil a pochopitelně toto městečko vystupuje tuším v krásný knize, která se jmenuje proti severu, nebo jak to bylo o té spisovatelky. No, takže krásný příklad prostě, že ozbrojení občanů samozřejmě má vliv na bezpečnost ve městě. Švédsko-Finsko, tam je legislativa daleko volnější, co týče dlouhých zbraní, pochopitelně, protože se jedná o státy, které mají divokou přírodu a je potřeba tolerovat, že ten člověk se může bránit útoku zvířete. Krátké zbraně jsou podobné jako u nás, v Rusku, kde samozřejmě se potýkají s poměrně vysokou kriminalitou, je získání zbraně poměrně problematické. Trošku z Evropy je mimo Švýcarsko, kde pochopitelně záložák má zbraně doma. Nedávno tam bylo referendum o tom, chtěli to nějaký způsob nějaký síly zrušit a prošlo to. Izrael zase se vymyká a tam je možný, aby fyzická osoba vlastnila i nosila automatickou zbraní, což tady v Evropě prakticky nejde. Náš nejbližší soused Slovensko, který je napsaný, ten zákon je tam prakticky popsaný do 119,
Byl tam případ střelce a držalce, byla snaha nějakým způsobem zbraně jaksi omezit, něco nějaká taková ta trošku jako obrovská hysterie. Nicméně ta právě měla překročit až do toho, že by se sbírali. Tam dokonce byl nápad o tom, že by se postavili samonabíjecí dlouhé zbraně, původně vojenské, nebo původně postavené z vojenských zbraní, takže by se postavili mimo záklon, že by se to nějakým způsobem dělenem sbíralo. Samozřejmě je to protiústavní, je to nesmysl. A ty střelecké asociace a kluby Slovenska, plus samozřejmě ty poslanci Slovenské národní rady, kteří byli normální, to zarazili. Takže pokud jim nás přísněli akorát nějaké zdravotní podmínky, a celotu to funguje podobně jako u nás na Slovensku. Je jasné, že jakékoliv omezení legálních držitelů zbraní je přímou podporu pro pachatele trestné činnosti, protože má jistotu, že se při svém útoku nesetká s odporem, zajišťuje bezpečnost, že má nic nestane. Budoucí pachatel trestné činnosti většinou nechodí na policii žádostí o vystavení zbrojního důkazu a nákupní povolení na zbraní, protože za prvé teda samozřejmě většinou nesplní nějakou z podmínek, která je stanovená, či to bezúhonnost nebo spolehlivost. A samozřejmě si lehceli páčit trestnou činnost, většinou samozřejmě se na ojednání, který nestrpí výkladu, to znamená, nechce čekat 2 měsíce do zkoušek, 2 měsíce na vydání a tak dále. Takže a samozřejmě legální trestná činnost legální zbraní, prakticky si většinou se jedná o nějaké selhání mezi policie, která se říká domácí zabíjačka, to znamená prostě nějaký rodinný tragédie nebo něco podobného, že by prostě programově někdo si pořídil zbraň, aby si udělal banku nebo poštu, tak to se prostě neděje. Ostrašující příklad, v Británii došlo v 90. letech podobné tragédii, jako došlo teďka ve Spojených státech, bylo to asi 9 mrtvých. Samozřejmě vláda by uspokojila krvežíznivou část obyvatelstva, která chtěla prostě krev a rychlá opatření, tak udělala velice restriktivní zákon, kde zakázala tedy vydržení většiny zbraní. A tady vidíme důsledky. V roce 1998 vraždy byly na 0,09 na 100 000 obyvatel, v roce 2002 to poté narostly na 60%. Použití střelné zbraně nám narostlo o 100% a násilné trestné činy nám narostly 4x. A samozřejmě v současné stavu Británii je, že se to stává jako jeden z nejnebezpečnějších států Evropy, co se týče použití nelegálních zbraní. Tady se o tom samozřejmě nehovoří, protože to není asi politicky, není to politicky korektní. Teďka jsem měl kamaráda na školení nebo na jazykovém kurzu v Británii, tak zrovna ve vedlejší čtvrtě, ve vedlejším bloku, kde bydlel, zastřelili 4 lidi a nikdo o tom nevíme. No. Prostě je to, bere se to prostě, přechází se to a zkam. Je to v Británii poměrně velký problém a tady je porovnání, kolik legálně běžených zbraní je v Británii, kolik je nás tím. Naprostá katastrofa. Asi kdo občas cestujete do Ameriky, tak víte, že v Mexiku jsou oblasti, kam prakticky nemůžete. Mexiko v 80. letech zamezilo civilnímu obyvatelstvu přístup ke zbraním. Samozřejmě kartely si vybudovaly svoje postavení a část země je pod nadvládou drogových kartelů. Policie tam už neúřaduje, nefunguje, není schopná účinnosti, pak je, že tam náhodou chce úřadovat, tak je zavražděna, vyřešena. Je to prostě asi to, co bychom my neměli nikdy připustit, aby došlo u nás. Takže zbraně v rukou spořádaných občanů jsou velmi důležité. Dochází k excesům, které nelze řešit jinak než střelbou zbraní. Policie na místě není a minuty do jeho příjezdu mohou znamenat mnoho mrtvých. To je třeba tragédie v americké škole v Newtownu, kde v tisku nás samozřejmě seznamovali novináři s tvářima učitele, které chránili vlastním tělem děti a byly zabity a byly zabity i děti, které chránili. Kdyby některá z těch učitelek měla v roce 9,
byť měl Machafel neprůstřelnou vestu, tak samozřejmě asi je každému jasný, že po zásahu do neprůstřelné vesty ten pachatel střílet hned tak nebude, protože ono to zatraceně bolí a to není jako, že by se mi nic nestalo a ty mrtví tam být prostě nemuseli. Jo? Takže krom toho hrdinství těch učitelek tam mohl být učel, určitě jako efekt, který by znamenal, že by to nebezpečí se obrátilo nikoliv jenom to, že ty ženy zemřely. To je už zmíněné, to už jsem se o tom jednou zmiňoval, bohužel ne i v Evropě dochází k tomu, že některé státy Evropy ztrácí na určitou dobu při určitých situacích kontrolu nad svým územím a nejsou schopni tam prosazovat zákon. Poslední událostí byl Velké Británii, kde nám zařádila asi týden a vypalovala čtvrtě. A pochopitelně ozbrojené obyvatelstvo by tuto situaci bylo schopno vyřešit. Ale z perspektive, kdyby bylo přítomno ozbrojené obyvatelstvo, tak by ta situace nenastala, protože by se to tam uznáno nedovolila. To je příklad rozdíl mezi Francií a Švýcarskem, kde ve Francii tohle řádění je možné. Já si nedokážu představit, že ve Švýcarsku, kde v každém bytě je švýcarský voják, záložák, ozbrojený, kdyby si tohle někdo dovolil, že by šel nějakému Švýcarovi někdo vypálit barák. Je to pro mě nepředstavitelné, jo? Protože prostě traduje se případ, kdy jugoslavská mafie šla ve švýcarském městě udělat banku, úspěšně udělala banku, z banky vyběhla a s okem mířila 20-30 zbraní na potyčné pachatele, takže oni i s těmi ukradnými penězi zalehli, stačili pátě mezi dlažení prostě a vyčkali přes policie. Takže věřím, že bude lidé dostatek 100% řádných občanů České republiky ozbrojeno řádně a legálně a stát se těchto občanů bude vážit, nebude jim hrozit, že je odzbrojí v případě, že bude mít problém, tak nedojde na území našeho státu k excesům spočívajících v tom, že v určité oblasti, ve čtvrti, v městě, suspendováno právo a zákon a moc přelezme úzady služníků. Je to velmi důležité tohleto a říkám, já se domnívám, že už jenom to vědomí, že ty lidi jsou ozbrojení, že ty lidi jsou tam a že ty lidi jsou ochotní chránit svůj život, zdraví a majetek, tu důzu odradí. A nestane se. Samozřejmě, že lidé, kteří jsou ozbrojeni a kteří se chtějí ozbrojovat, tak se sdružují, aby svoje zájmy a svoje práva chránili. Nejvýznamnější asociace na světě je Americká střelecká asociace. A u nás je to BULEX, Střelecký svaz, Asociace obranné střelby, najdete na internetu, můžete se seznámit. Doporučuji každému, aby se podíval na internetové stránky Národní střelecké asociace Spojených států. Je tam řada zajímavých článků, je tam řada rozhovorů, řada publikačních materiálů. A bylo by dobré, abychom si každý pamatovali, že ozbrojení dočasná se není špatně věcí, kterou do začátku do konce hráte. Nedokážu se představit. Jak už jsem zmínil, když jsem zmiňoval zákon, který přišel technické zkoušení zbraní, tak zbraně je samozřejmě technický výrobek, pracuje s vysokým tlakem, já jsem starý člověk, já umím ty paskaly, já to umím atmosféra, tak jsem tam napsal čísla, prostě, jaké tlaky vznikají ve zbraně při výstřelu. Takže samozřejmě ta zbraň, když nebude řádně fungovat, nebo bude špatně vyrobená, bude mít výrobní vadu, bude opotřebená, tak hrozí, že exploduje, že se někoho zraní. Proto u nás zákon 119 zakazuje použití zbraně bez zkušební značky, to znamená bez zbraně, která nemá technické schválení, srovnejme to s automobilem, a dokonce znemožňuje registraci těchto zbraní, kromě těch, které jsou chovány výslovně pro pirátelské účely, to znamená první kategorie pro zbrojní skupiny, a které jsou výslovně. Historie zkoušení střelných zbraní, palných zbraní, bylo zavedeno v Belgii kolem roku 1600, ale samozřejmě předtím z literatury, kdo čte nějakou historickou literaturu, tak ví, že problémy se zbraněma byly prakticky od bratra Žižky, kdy bombarda vydržela 8 rána po deváté prostě se roztrhla. Takže vzhledem k tomu, že těch problémů se zbraněma bylo velmi mnoho, tak tam v Belgii začalo zkušenictví,
kolem roku 1600. Na našich územích to bylo výnosem CK Mocnáře v roce 1891, kdy byly dříve dvě zkušební zbraní a od té doby každá zbraň, kterou vypouští na trh, ať už nějaký manufakturní výrobce, zbrojíř, anebo továrna, musí být zkoušena. Samozřejmě netýká se to vojenských zbraní, ty mají svůj zkušební režim v rámci přijímacího řízení armády, jedná se o civilní zbraně. V současné době ten jsem úkol byl výuklad pro zkoušení zbraní na střeliva, je odřízovatelé ministerstvo průmyslu a obchodu. A tento úřad má pobočky většinou u velkých výrobců, aby ty zbraně třeba z Uherského Brodu nemuseli putovat do Prahy a zpátky, tak ten úřad přímo má pobočku v Uherském Brodě, kde se pistole vyrábí, aby ty zbraně vyzkoušel, opatřil zkušební značkou a potvrdil. Česká republika je členem CIPu, je to mezinárodní dohoda, která normalizuje rozměry hlavy, rozměry komor, rozměry nábojů, tlaky, to znamená normalizuje zbraně v rámci této mezinárodní dohody a víceméně jako mezinárodní dohoda, kterou Československo tehdy a teďka Česká republika přijala, tak je jí vázána, to znamená, že víceméně uznáváme zkušební značky těchto států, naopak tyto státy uznávají zkušební značky naše, nemusí se zbraně z těchto zemí přezkušovat a tak dále. V Americe je norma sami, ale tato norma není zákonem nebo není úřední, ale je to dohoda výrobců. Zase je tam normalizace, jak to má být velký, jak to má být, jaký to má mít průměry, jak to má vypadat. Ten zákon tady byl zmíněn, 156, ověřování zkušební zbraní, přezkoušená zbraní, bylo řečeno, zkušební značka, vzájemně uznávaná. Zkušební značka musí být samozřejmě opatřeno i střelivo, to znamená, že střelivo se zkouší, jestli třeba nepřekračuje daný tlak, nebo jestli průměr střely není větší, než má být, aby nedošlo k nějakému ohrožení střelce. V gesci tohoto úřadu jsou nově asi dva roky biologické výrobky, to znamená takové ty rachejtle, co bouchají na Silvestra, zase musí být ověřeny značkou tohoto úřadu, že jsou správní a že neohrožují. Poměrně důležitý úkol tohoto úřadu je kategorizace zbraní. Jak už jsem řekl, zákon 119 rozděluje zbraně do kategorií A až D. A v případě, že vznikne pochybnost, tak o zasazení do příslušné kategorie nezabudne rozhoduje policie po špatných zkušenostech z období do roku 2002, ale tento úřad, který de facto vydá kategorizační rozhodnutí, které se navazne i tu policii, a pochopitelně tato kategorizace je důležitá třeba, jestli se rozhoduje, jestli to je zbraň kategorie C nebo D, to znamená, jestli může držet pouze držitel zbrojního průkazu, nebo jestli je volně držitelná po nabytí zletilosti, nebo jestli je zbraň kategorie B na povolení, potažmo C, volně registrovatelná až po nabytí. Takže tato rozhodnutí tento úřad vydává. Zbraně jsou taky majetek s uměleckým dílem, kulturním dědictvím a starožitností. Samozřejmě zbraň je doklad o kulturní vyspělosti toho daného výrobce své doby. Je to poměrně jaksi vedle dopravních prostředků, stavech a tak dále, je to poměrně důležitý doklad o tom, jak ta společnost funguje, na jakém stupni vývoje je. Je potřeba, zbraně samozřejmě můžeme mít jako starožitnosti, to znamená zbraně, které vyrobili naši předkové, a zbraně můžeme mít jako umělecká díla, potažmo samozřejmě kombinaci obojího. Umělecké dílo, to je třeba lovecká zbraň, která je krytá, má nějak umělecky zpracovanou pažbu. A samozřejmě všechny tyhle předměty mají svoji cenu. Dal jsem tady vzorek cen historických zbraní. Pistole Borchardt je jedna z prvních samonabíjecích pistolí na náboj 763x25 Borchardt. V současné době je nás sehnání za tuto částku, 198 000 Kč, bylo vyrobeno pár desítek. Perkusní revolver Le Mat z americké občanské války je
teď momentálně nabízená aukce v Spojených státech za 73 tisíc dolarů, to znamená, jedná se o velmi drahé předměty, které jsou tam tvoří součást amerického kulturního dědictví. Puška Winchester, který u nás prodej teďka za 65 tisíc korun, takže tam jedná se o věci, do kterých lze ukládat třeba peníze. A jsou to věci trvalé hodnoty, ta hodnota těchto předmětů stoupá, než toho se nějakým způsobem propadla Tesla. Je to něco jako obrazy známé. Časté jsou padělky historických zbraní. V současné době je poměrně velký problém, zejména s historickými zbraněmi, sběratelskými zbraněmi z druhé světové války, kde cena té zbraně se odvíjí ne od toho, jaká je to zbraň a jakým je stavu, ale třeba kdo ji vlastnil, kdo s ní zacházel, čím prošla. To znamená, jeden z nejčastějších padělků je to, že se vojenské přejímací značky Waffenamtu, Wehrmachtu bouchají prakticky na všechny pistole, na které to je možné udělat. Tím se zvedá jejich cena. Nahrazují se původní střenky, třeba pistolí Walther PPK, se nahrazují novodobými střenkami s hákovým křížem, které zase mají dokládat to, že ta zbraň sloužila v nějakých vojenských složkách Světí říše a má se zvýšit její hodnota. Dokonce došlo tak daleko, že se u třeba pistole Walther 38 ukřezávaly hlavně, zkracovaly se a říkalo se, že to je zbraň speciálně vyráběná pro gestapo. Vystavně se vytvořila historická zbraň vzácná. Je to řada prostě triků, které mají vytvořit cennější předmět, než původně ta zbraň samozřejmě je. Ty legendy ke zbraní samozřejmě, zase se tvoří legenda ke zbraní, že jí měla významná osobnost, významný vojevůdce, generál, byla účastna nějaké přestřelky, která je samozřejmě historicky dobře známá. Takže samozřejmě ta zbraň má potom pochopitelně naprosto jinou cenu, než prostý PPKčko nebo PPčko, že jo. Pak, když budu tvrdit, že to PPKčko, který prodávám na té burze, je to, ze kterým hrál herec ten a ten, agenta 007, tak ta cena té zbraně bude naprosto jiná, než když budu prodávat PPKčko, který jsem měl 20 let v šuplíku. Je to totéž jako cena auta, který samozřejmě auta po hercích, mediálních hvězdách mají jinou cenu než normální vojenské. Je třeba rozlišit historické sběratelské zbraně a historické zbraně ve smyslu zákona 119. Je to veliký rozdíl, protože ta historická zbraně ve smyslu zákona 119, která je definována tím, že byla vyrobena do 31. prosince 1890 a současně všechny její hlavní části, čímž se rozumí válec od revolveru, hlaveň, rám, závěr, byly vyrobeny do 31. prosince 1890, je zbraní kategorie D. To znamená, že tato zbraň je volně prodejná zletělé osobě, to je právné, a není třeba mít zbrojní průkaz k jejímu nabití a držení a není třeba tuto zbraň nikde registrovat. Má to velký vliv také třeba na její přechovávání a vystavování. Jestliže máte zbraň, kterou máte registrovat, tak zákon vám přímo ukládá, jakým způsobem máte přechovávat a jakým způsobem ji můžete vystavovat. Mám si k tomu povolení, musíte to někde nahlásit a tak dále. Jak se přišlo na tohle datum? Tohleto datum je poměrně většinou to je kolem roku 1900 to rozdělení. Je to kompromis a víceméně do tohoto z toho data nevznikly hromadně vyráběné zbraně na současný střely. Jo? To znamená, že těchto zbraní je málo, jsou vyráběny ještě většinou technologiemi, které neumožňují použití současně používaného střeliva, nejsou ty zbraně na běžně dostupné střelivo a víceméně zachycují tu dobu vývoje. Není tam třeba ani jedna samonabíjecí pistole, ta v té době nebyla. Jo? Je tam pár revolverů, který ovšem většinou pro své stáří s tou střelní schopností mají problém. Je tam pár Mauserů 88, ale Mauser 88, pozor, ten se vyráběl od roku 1889, to znamená, pár jich tam spadá jako historické, ale vyrábil se roku 1916 a všechno, co je po 1890, je na papíry. To znamená, to už je normální klasická zbraň kategorie C. Jo? Já bych to dobil, takže je to vlastně to víceméně datum vyrábění bezdílného střelného prachu.
Taky, samozřejmě. Současný náboj, jo, to má nikoli vynálezu, ale spíš aplikace do střeliva. Jo, on byl vynalezený někdy v roce 1870, ale to ještě potom všechny ty výroby bouchly, jo. Pak se to dokonce v Rakousku zakázalo bez dýmák. A potom se znova rozjížděl kolem toho roku 1890. Vše to stačí? Co se týče tohoto ustanovení zákona, tak zase objevuje se tam řada podělků a řada problémů s historickými zbraněmi. Když půjdete na Outro, tak zjistíte, že na Outro se prodává spousta zbraní a nevyhovují ustanovení tohoto zákona. Za prvé, třeba právě ten zmíněný v roce 88, dochází k tomu, že padělatelé na té zbraní mění rok výroby, aby se vešli do limitu. Samozřejmě ta zbraň má označení ještě úplně jinde a ten padělek se poměrně snadno odhalí. Je tam řada revolverů, které zejména belgické produkce nemají přesné datování na svém rámu, nemají letopočet, ale mají zkušební značku. A samozřejmě ta zkušební značka, protože se v Belgii v roce 1893 změnila zkušební značka, tak prozradí, že se nejedná o historickou zbraň, byť ten prodávající tvrdí, že to je historická zbraň. Takže je potřeba být při nákupu historické zbraně velmi opatrný, aby člověk si nenaběhl a nekoupil zbraň, která spadá pod zákon. Samozřejmě, že to nedovolené ozbrojování je trestný čin úmyslný, to znamená, že musíte chtít porušit ten zákon. Jo? A budou-li pochybnosti, tak samozřejmě hovoří se v případě pochybností ve prospěch. Ale minimálně prostě je člověk zahlupáka a vydá peníze za něco, co tu hodnotu nemá. Další poměrně velký problém u historických zbraní jsou tzv. Transformace. Třeba Vetterli Vitali, italská opakovačka, byla víceméně zařízena náboj asi 11 mm ráži černoprachý a byla kolem roku 1893 transformována na karkánu 6,5. Samozřejmě ta hlaveň, která způsobila, o kterou se dělala ta transformace, to je hlavní část zbraně. To znamená, že v ránu tato transformovaná zbraň již nesplňuje ustanovení zákona a není historickou zbraní. Nicméně zase, protože na rámu zbraně je vyraženo 1882, nebo kolik, jaký byl to počet, tak je prodávána jako historická, byť historická samozřejmě není. Jo? Na tohle jste potřeba dávat pozor. To ustanovení o tom, že všechny hlavní části zbraně musí být vyrobeny před tím datem 1890, je tam proto, že to chtěli hlavně památkáři a první ty prostě kustodi muzeí, aby naše zbraně nedopadly, ty historický vzácný ceny jako nábytek rokokovej. Byla doba, když se začalo šmelit s nábytkem, tak se vzala roková židle, ta se rozštípala sekirou a restaurovala se, to znamená z jedné židle vzniklo 6 židlí. A všichni byli rokokoví, protože jste našli nějaký třísky v té židli, které byly z toho období, který ten nábytek jako měl vzniknout. Ale ta židle byla originál, akorát byla halt restaurovaná. Tak jde o to, aby jsme se vyhli tomu, že by nám někdo tyto historické zbraně restauroval, takže by z jednoho vzácného revolveru udělal 4. Jo? A je potřeba to, pokud možete vaším podnikům, zanechat tak, jak to má být v pořádku, a neupřednostnit tu škalinu s tím před tím výčinným toho kulturního dědictví. Co se týče toho, když teda někdo se rozhodne, že si pořídí historickou zbraň, tak v případě zbraní vyzbrojených ve Spojených státech najdete na serverech sběratelů zbraní, najdete čísla u každého výrobce. To znamená, určíte si výrobce zbraně, většinou se bude o revolver nebo o pušku, a podle výrobního čísla, kterou je každá ta zbraň vybavená, se dopídíte minimálně, já nevím, 2-3 let rozmezí, kdy ta zbraň vznikla, kde. Co se týče Evropy, ty servery taky existují a dá se to dohledávat, nicméně Evropa prošla dvěma světovými válkami a třeba u německých výrobců to není všechno dochované, takže pochopitelně tam musíte být velice opatrní, tam musíte zkoušet právě třeba věci v těch belgických zbraních, kde došlo k tomu roku 1893 změně zkušební značky nebo francouzské zkušební značky, musíte si určovat. Tyhle ty pomocní údaje, které vám řeknou, jestli ta zbraň splňuje nebo nesplňuje tu podmínku toho citátu 1890. Třeba střelivo vám to napoví. To je právě těch transformací ve chvíli, kdy dostáváte zbraň, která má sice na svém pouzdru závěru správný datum,
ale má hlava i na střelivo a vy víte, že to střelivo nevzniklo před rokem 1890, tak víte, že to zbraň samozřejmě historická není. V případě pochybnosti, jak už bylo zmíněno, se můžete obrátit na Český úřad pro zkoušení zbraní a střeliva, který za poplatek asi 6 000 korun, je to málo peněz, vám vydá kategorizační rozhodnutí, zda ta zbraň vyhovuje nebo nevyhovuje znění toho zákona. Má zbraně, jaké kategorie je. No, přicházíme k tomu takovému pikantnějšímu, a to je snahy o zbraní občana, komu vadí zbraně v rukou občanů. Tak samozřejmě první, komu vadí zbraně v rukou občana, je zločin, zločinci, organizovaný zločin. Jak už jsem třeba uvedl v případě Mexika, organizovaný zločin samozřejmě může převzít moc na území státu nebo jeho části a neozbrojený občan samozřejmě proti tomu nic není schopen dělat, musí to respektovat a místo vlády vládne prostě mafie. Další, kdo nemá zájem na tom, aby byl občan ozbrojen, jsou samozřejmě zločinecké vlády, typu Hitler, Stalin, Pol Pot, které většinou se váží s genocidou vlastního obyvatelstva. To znamená, chci-li vyvraždit obyvatelstvo nebo jeho část, která mi nevoní, tak pochopitelně první, co dělám, je ozbrojení pro to obyvatelstvo, vysk Židé v Německu roku 1938 a tím pádem dostávám volné ruce. A poslední takovou prostě skupinou jsou vlády a vládní garnitury, které se snaží o monopol moci bez odpovědnosti. To znamená, že chci-li vládnout a vím, že to dělám blbě a že z toho bude průšvih, tak pochopitelně nemám zájem na tom, abych měl obyvatelstvo ozbrojený, protože bych mohl být zván k odpovědnosti. Takže ozbrojený občan ještě nevadí, ale rozhněvaný občan taky nevadí, ale ozbrojený rozhněvaný občan zatraceně vadí, jo, protože pochopitelně by mohl na ty odpovědnosti třeba vlády, která přivede stát bankrotu, trvat. Tam dávám zdůrazněním ten náš nešťastný paragraf 70, který umožňuje vládě za mimořádné situace občany ozbrojit anebo zakázat nošení zbraní. Zbraně jako veřejný nepřítel a demonizace zbraní neví. To je věc, která je velice aktuální po nešťastných událostech Utahu. Je potřeba si uvědomit, že neexistují žádná nezávislá média. Každý médium je někým ovládán nebo někomu patří. Takzvaná veřejnoprávní média samozřejmě jsou ovládána vládní garniturou, protože pochopitelně v případě, že veřejnoprávní médium zlobí, si vymění ředitel, náměstci, prostě se to vyřeší. Privátní médium má své majitele, jednoznačně a konkrétní, a tyto hájí zájmy, ať už ekonomické, to znamená zvýšit jaksi objem prodané reklamy a zvýšit cenu reklamního času, anebo politické, to znamená hájit politické zájmy určité skupiny osob nebo určitých struktur. Základní psychologie, když přijdete do nějakých médií, tak vás budou učit, že je potřeba zvýšit náklad a sledovanost a to docílíte tím, že tomu občanovi, který mu předkládáte nějaké informace, nutíte to, že je ohrožen. Že žije neustále v ohrožení. To první, co je, to znamená, že jestliže sledujete zprávy na jisté televizi, kterou nechci jmenovat, tak vždycky to je o tom, že vám hrozí nebezpečí. Je to nebezpečný, pamatujte si, je to nebezpečný, všechno je nebezpečný, protože jestliže ta televize se jí podaří ve vás zasít semínko toho, že se vás to týká, že vás to ohrožuje, tak to budete sledovat a tím pádem taky zvednete tu reklamu, která jim přináší ty prachy. Politický pohled je samozřejmě ta snaha ovlivnit veřejnosti ve prospěch subjektů, které to médium ovládají, což pochopitelně víme, komu patří noviny, komu patří které televize. Z médií prakticky vymizely zprávy. To, co jsme znali před rokem 89, bych to byli samozřejmě nesmysly o vedoucího ze strany, je tam prostě hlasatel, nějaký chat, nějaký informace, a tak to prakticky hodně počasí snad není. Zprávy jsou nahrazeny vyprávěním příběhů. To znamená, že víceméně, když vám někdo chce říct, že došlo k dopravní nehodě, tak tam není hlasatel, který řekne, že na silnici té a té došlo k dopravní nehodě a zahynuli lidi. Ale už je tam taková ta přibodlá hudba, už je tam prostě to, že snímky budou drastické,
Už je tam pohled na to, jak někdo nosí nějaký rakve, už je tam prostě vyprávěný příběh. Jo? Samozřejmě s důrazem toho, aby ten příběh se co vás nejvíc týkal, protože to zvýší tu sledovanost a to zvýší to, že přehlednete tu reklamu. Takže, já nevím, určitě pamatujete zase na jistý televizi. Došlo k tomu, že někde na severu Čech se rozmohla trestná činnost na železnici v podobě toho, že se kradla značná část zabezpečovacího zařízení. To zabezpečovací zařízení v sobě obsahovalo měď. Normální společnosti, já tady nevím, co je normální společnost, ale normální společnosti by prostě asi se uvedla zpráva, že dochází ke krádeži zabezpečovacího zařízení na železnici. Tečka. Ne. Tato televize udělala to, že to zařízení nafilmovala. Pomalu do té televize řekla, jakým klíčem se to dá odmontovat, kolik tam tím mědi je, a způsobila to, že ta trestná činnost se rozmohla po celém území státu. Jo? Takže de facto poskytla nepřímý návod k tomu, jak páchat trestnou činnost. To je přesně tohle, co se děje. Ale zvyšila se sledovanost a bez toho příběh. Jo? To nikoho vůbec, jaký důsledky nebudou, jaký důsledky z toho jsou, jestli to je pravda, vůbec nikoho nezajímá. Ale máme příběh, který zvedne sledovanost, a to, že se někdo může někde zabít, protože se krade zabezpečovací zařízení, nikoho nezajímá. Naopak, vychyli, když se někdo zabije, tak se dozvíte. Jak jsme vám minule říkali, došlo k další krádeži a rozjede se to dál. Jo? Takže pochopitelně ten příběh musí psychologicky zapadat do toho zájmu média. Jo? Říkám, ta pravdivost je naprosto nezajímavá. Určitě jste viděli, já nevím, když se brali, to bohužel i ty státní orgány, některý občas tomhle s tom nahrávají, když někoho sbírají nějakého jakoby v úvozovkách zločince, nebo někoho občana, který je označen za zločince, tak jak se po něm válejí na zemi, jak ho vedou v klepetech a něco všechno, potom samozřejmě za dva měsíce se dozvíte, že ho pustila, že je nevinej. Ale to samozřejmě už nikoho nezajímá, protože byl příběh a byla vyšená sledovanost. Takže to je médií. Samozřejmě ty základní výrazy, to už jsem říkal, připlnění toho úkolu média vychází z toho, že většina občanů tu problematiku nezná odborně. To znamená, že se nevyzná v trestním právu, nevyzná se ve zbraních a střelivu, neumí to. To znamená, že to obyvatelstvo je podvedeno, protože pochopitelně, kdo dělá, já nevím, lékárně prodává léky, tak ví huby, jak je to třeba s problémem nedovolného zbrojování a zbraněma. Tím pádem, pochopitelně, tyto manipulace jsou úspěšné a bohužel školství zatím na tohle to nereaguje, že by vzdělávalo děti nebo lidi. K obraně těmto manipulacím nefunguje. Platí obecná pravidla implementace viny. Pamatujte, že ozbrojený občan je vždycky výnikem, stejně tak jako řidič. Řidič auta a ozbrojený občan za všechno může v médiích. To je implementace viny v médiích. A dokonce, že řidič ještě za to může, že teda má toho vedovce a ozbrojený občan vždycky taky za všechno může. Jestli pamatujete tanovacký případ, kdy muž čelil útoku dvou gaunerů ze zbraní v ruce, jednoho zastřelil, druhého poranil, ubránil se a přežil díky tomu, tak první zprávy si z té televize byly muž zastřelil a zranil, probíhá už střelání vraždy, zkoumá se, z čeho střelec bude obviněn, takže bylo jasné, že ten muž někoho zavraždil a bude obviněn, právě ještě není z čeho. Zatím je na svobodě, to znamená pomalu kritika policie a státního zastupitelství, ten člověk prostě, který se bránil, běhá na světě. To byla první reakce médií na takový případ. Dokonce nám tyhle si mediální pravidla pronikají do umění, pamatujte si, když máte detektivku nějakou, nějakého peregramera nebo na tyhle věci. Takže policista vždycky použije zbraň správně, tak jak má, to znamená trefí zločince, nikdy netrefí nevinného. Pamatujte si, že vždycky se dělá dobře. Ale zbraň, který občan vlastní legálně, v uvozovkách umění, to vždycky zbabrá. Neexistuje někdo, kdo by v detektivce legálně držící zbraň občan se ubránil a fungoval. Ale vždycky buď tu zbraň použije nesprávně proti nepravdivým pachateli, který se domnívá, samozřejmě ten diváků na začátku, že ten člověk, který je obětí toho útoku s tou zbraní, je nevinný. To znamená, že ty babky potom si povídají, no, Novák má zbraň, ten je nebezpečný. To bylo v té televizi. Tam taky, tam měl zbraň a zabil nevinný a od začátku to musel vědět. Jo? Takže přesně tyhle psycholozy nějakým způsobem i to umění podporuje
A pochopitelně říkám, je to zvýšení sledovanosti, to znamená, všechno, co je nebezpečný, zvyšuje sledovanost. Nebezpečný řidič zvyšuje sledovanost a nebezpečný řidič se zbraní taky zvyšuje sledovanost. Nebezpečná látka je nalezená, že to máte zase hudba, nalezená nebezpečná látka, přivolání hasiči, pyrotechnici a něco všecko, že jo. Pak se dozvíte, že nebezpečná látka bylo kilochloridu sodného, že jo. Tak když už ta zoufalství je takový, tak tam pozvou nějakého pitomce navlíknout do bílého pláště a ten říká, no ale to bylo kilochloridu sodného, při požití 8 lidí by to mohlo zabít. To nebylo ta chemie, tak pochopitelně nikdo se mě řeč, ale pochopitelně. Spousta lidí tu chemii prostě už zapomněla, neřeší to, to znamená, co spousta lidí, ježišmarja, chlorid, nemám to. A je z toho zase psychóza, prostě jsme všichni ohrožení. Takže, motorista nejvíce ochránil motor České republice s potřebným vydaním silnější buzerací. Řidič přejel, řidič zabijel, řidič zranil, neopatrný řidič, nepozorný zranil, výmluva na osobu, že jo? Ale pozor. Vlak smetlo, vlak zachytil, chodit se stalo pět. To je, tohle jsou média. Tohle jsou proto je držitel zbraně nepřítel. Tohle jsou média, přesně takhle to funguje. Takže ne strojvedoucí smetlo, vlak smetlo. Ale ne auto smetlo, ale řidič smetlo. Jo? To je to médium, to je ta prostě implementace viny, kluče a držitele zbraně. Prostě to jsou veřejní nepřítelé, víceméně. To je zase řidič, kdyby začal přemýšlet, já tady všechno zaplatím, já zaplatím silniční daň, já zaplatím spotřební daň, já zaplatím DPHčko, já zaplatím DPHčko na opravě auta, já zaplatím DPHčko na tomhle, já zaplatím DPHčko na gumách. Proč je ten stát tak odírá? No, co si to vůbec dovoluješ ty řidiči? Podívej se, co si všechno zavinil a ty bys ještě chtěl platit menší daně? No ty, že jo, takhle to funguje. Kdo by zbraní neměl? To je poměrně vážný téma a samozřejmě my říkáme jako svobodní maximální svobody jednotlivci, já k tomu vždycky dodávám pouze tolik, kolik jí ten jednotlivec unese. Bohužel v populaci existuje nemalé procento jedinců, kteří by tu zbraní neměli, krom těch, kteří samozřejmě si to způsobili tím, že porušili zákon a přišli z toho bez svojí bezúhonnost, mají záznam v trestním rejstříku, tak jsou to lidi, kteří na to nemají psychicky. Bohužel těchto jedinců je poměrně dost a asi možná budu prezentovat, když řeknu, že já vidím takových 30% lidí, by to být nemělo. Je to poměrně 30%. A to jsou lidi, u kterých hrozí selhání v nějaké kritické situaci, že se ty zbraně použijou nesprávně nebo jich zneužijí. Bohužel ty lidi, o kterých vím, že by zbraní měli, tak ty znám jako příslušníky odpovědných složek. Třeba ze svých bývalý práce, nebo se s nima smíká a tak dále. To znamená, že ty zmiňovaný psychotesty, které si dělají to a tak dále, nefungují. Konec konců to se dočtete, že když dozvíte se o tom, že strážník či policista jednal v rozporu, nebo si se prostě prostřelil hlavu, a, nebo zastřelil někoho jiného a tak dále, tak samozřejmě ty selhání těch legálních držitelů zbraní v těch odpovědných složkách jsou taky, stejně tak jako u těch občanů, a celkem to nemá vliv ty psychotesty na to, že jo? Bohužel to proteče. Ten současný trend, který ve společnosti máme, zpochybňování tradičních hodnot a pravidel, to je obrovský průšvih samozřejmě a obávám se, že tenhle ten trend povede k tomu, že počet lidí, kteří by zbraní neměli, protože jsme nejsou schopni jako bezpečně žít, poroste. Vracím se k výroku psychiatra ze Spojených států k upozorňování na duševní poruchu Praha z Mutamu. Tento psychiatr se vyjádřil, že by toto nemělo být prezentováno, nebo to způsobí psychózu vůči duševně nemocným. Jo? Jednalo se konkrétně o celostátní americkou databázi psychicky narušených osob. Já se jdu jako samozřejmě při respektování veškerých práv duševně nemocným, hovoříme-li o tom, že se jim musí zamezit přístup ke střelným zbraním, tak je to asi oprávněný požadavek. Asi nechceme nikdo, aby schizofrenik nebo osoba, která trpí nějakou bludnou představou, tak aby se ozbrojovala. Dokonce by měla být asi kontrolováno, asi, že není ozbrojena ani nelegální střelnou zbraní, protože pochopitelně může způsobit tragédii, o který se třeba bavíme v tom.
V České republice máme již zmíněné tyhle ty požadavky na držitele silné zbraně nebo na uchazeče o zbrojní průkaz. A správné nastavení síta, které samozřejmě oddělí pozornost od plev, to znamená ty lidi, kde nehrozí nebezpečí, že ta zbraň se obrátí proti té společnosti nebo proti nějaké skupině v té společnosti, a přitom bude zachován ten správný přístup, že lze docílit ty zbraně nárokem, nikoli nějakou korupcí a smlouvání o podobné věci, to je poměrně velice těžké. Já se domnívám, že tomu našeho zákonu se to povedlo a můžeme konstatovat, že ty mediálně známé případy vražd v Norsku, třeba v Breivik nebo ve Spojených státech, tak by naším sítem pro získání legální zbraně nepřešly. Ale zase na druhou stranu je třeba si uvědomit, že třeba ten případ lockdownu nebyl případ člověka, který by v Americe získal legální zbraň. Jednalo se o příklad vraha, který zavraždil legálního držitele zbraně, pobudil teda svou matku a pak šel vraždit dál. To znamená, že i ta americká legislativa tohle si ošetřila, ale prostě neušetřila si vraždu toho držitele zbraně. Na druhou stranu, nevím, jak by se třeba média stavila k tomu, kdyby ten člověk na ulici zavraždil policistu, odebral mu zbraň, což zavraždit policistu asi není problém, že jdete kolem toho tyčí a tu zbraň mu sebrete, a potom s tou zbraní vraždil, tak by samozřejmě asi média měla to skandálu o tom, že teda legálně držená zbraň, a co by se řešilo, jestli třeba policajti nebudou chodit bez pistol, já nevím. Jo, že by dali špuntovky, protože by vydotovali to kriminální prostředí zbraněma. Tak to je. Samozřejmě to, jak jsem zmínil, to procento nespůsobilých ve společnosti podle mého názoru roste. Jsou tam problémy s zrkázní těch lidí, to znamená, ty lidi jednají inkluzivně, nedokážou se kontrolovat. Problémy s notovým žebříčkem, to je asi jasný, to znamená, celá ta naše společnost se valí kamsi prostě někam špatně, a to nechci relativně nazývat. Máme situaci, kdy matka stojí před soudem za to, že nezvatelného syna nařezala vařečkou. To je prostě to je něco absurdního, nepřijatelného. Já jsem vděčný svým otci, že po smrti, že mě vychoval tak, jak mě vychoval, že se živím prací, že mě nekradu, nepiju alkohol. A samozřejmě tu vařečku o mě mohnul taky a říkám, přestože tenkrát jako těch pětiletý kluk jsem to bral jako nespravedlnost, tak se za to vděčím, že prostě jsem slušený člověk. A já věřím, že prostě kdyby v současné době se rozebíraly výchovní metody, které třeba měl mě můj otec, tak pomalu ty sociální pracovnice, kdyby ještě žil, tak budou sežrat důchodový výměr. Ale prostě říkám, díky tomu jsem slušný člověk, nebo možná díky tomu to nevadí, ale rozhodně prostě na svoje děti vzpomínám rád a ve chvíli, kdy nezvatelníky se nedá fyzicky potrestat, protože prostě jinak si bude stěžovat, když soudu a matku zavřou, tak pochopitelně ty důsledky se dostaví. Další problém jsou drogy, alkohol. V současné době Amerika řeší problém s novou syntetickou drogou, která zanechává výsledky víceméně v činnosti mozku i po vyloučení z těla, možná jste to četli, dochází tam k zvýšení agresivity, k kanibalismu a prostě k řadě dalších projevů, a přitom ta droga už se nedá zjistit v tom těle. Takže člověk, co nás ještě dál potká a co nějakým způsobem nás nějakým způsobem bohužel nemíne v této oblasti. Takže to je to zboření výchovy, neustále pokusy ve školství, samozřejmě školství už 20 let prochází jakýma si představama, pokusy, místo toho, aby se každé školství snažilo z těch lidí dostat to nejlepší, co v nich je, tak se dělají útoky na zvláštní školy, to znamená, že dotřít normální žáků se dá exot, že jo, exot způsobí, že se normální žáci nic nenaučí, to znamená nejlépe žádná kvalifikace, žádný vzdělání, negativní příklad pro ostatní žáky. Bohužel to prostě takhle nějak dopadá a samozřejmě u mužů je problém, já jsem samozřejmě vždycky celý život byl odpůrce základní vojenské služby, byla to buzerace, bylo to samozřejmě nejvhodnější dobu, kdy ten člověk dostudoval, ukončil si vzdělání, místo toho, aby se rozdělil ve své praxi, tak byl dva roky buzerován v jiném oboru, ale samozřejmě určitý vliv na schopnost zacházet ze zbraní a na schopnost sebekázet základní vojenská služba měla, pozitivní, to se nedá. A samozřejmě neexistuje nic, co by to alternovalo, to znamená, že víc
víceméně ty mladí muži samozřejmě s tou sebekázní mají v současné době asi větší problém, než ty lidi, kteří prošli základní vojenskou službou před těma 10-15 lety. Když je tady selhání jedince, takže povrchní sebeovládá nízká hysterie, samozřejmě stále diskuze o psychologickém ošetření. Domnívám se, že k tomu zkratu dochází v krajních situacích, ať už ta krajní situace je vyvolaná nějakými vnějšími podněty, to znamená nějakým stresem nebo nějakou mimořádnou životní situací, anebo je vyvolaná tak, že si to způsobí ten jedinec sám, třeba že požije tu drogu. Prosté lidské chyby samozřejmě, to znamená nezamknutý trezor, vystřelilo to samo, ne, špatná manipulace ze zbraní, to je často takhle se vysvětlí nehody, které se dějí u policistům, že pochopitelně po středu kolegu zvede se to na zbraň, že je vadná a potom se to nějakým způsobem pět let řeší. A samozřejmě nezvolil zákonu fyziky, co tam nejistý cíl, to je to, co jsem zmiňoval s tím fotovizorem. V současné době myslivci mají ještě problém s tím, že si neuvědomí, že ta koule, kterou vystřelí z kulové zbraně, letí 5 km. Jestliže střelí přes horizont, no tak pochopitelně to může dopadnout do vesnice, jsou s tím problémy, rozbitý okna, lidi si stěžovat, to prostě nepříjemný, je to selhání určitý. Problémy, které si sám tam dělal. Takže většina problémů je zaplať pánbůh díky věcí minulosti byly ty problémy spojovány s panem plukovníkem Kremlem, který pana policejní náměstek Dílek ho z funkce odvolal asi před 5 lety. A těch problémů ubývá, protože ty problémy dozvívají. Těch problémů, které byly se zbraněma v průběhu těch 20 let, tak těch byla celá řada. Já jsem si tady vytáhl jenom pár věcí. Byly to problémy třeba s vydáváním nesmyslných zbrojních průvodních listů, kde potom následně ten podnikatel prodal zbraně jako celýma zbrojní průvodní list, byl potom stíhán, byť ten zbrojní průvodní list byl policií vydán. Bylo to neskutečné množství zneužití pravomoci ve vztahu k tomu, že policejní orgán se podíval do lustru a řekl, ta zbraně zakázaná, už proto nějaký politický plat. To znamená, že buzeroval ať už prodejce nebo toho vlastníka zbraně, odmítal mu zbraň zaregistrovat. Byly to písemné projevy, které samozřejmě dokládaly naprostou neznalost obrazu zbraně a střeliva. To znamená, měli jsme vynález té baraného samopalu třeba. Takže bohužel taky pan podvodník Kreml konkrétně, mám to od něj písemně. Byly to samozřejmě vylhané statistiky o nebezpečnosti legálních zbraní. Ve chvíli, kdy byla politická objednávka nebo kdy byla snaha ozbrojit tady obyvatelstvo, tak policejní prezidium produkovalo řadu statistik, kde ukazovalo graf nárůstu trestné činnosti z legální zbraní. Když se na to potom, jak si se podívalo odborně, tak se zjistilo, že měli dělat v tom smyslu, že jakákoliv trestná činnost ze zbraní byla považována za trestnou činnost legální zbraní, když nebylo dokázáno, že ta zbraní nebyla nelegální. To znamená, pak, když toho pachatele nechytli a nepřišli mu nedovolené uzbrojování, tak ta zbraní byla legální. Jo? Třeba tyhle ty věci se tady dělaly. Byly to nejrůznější šikanózní kontroly výrobců. Asi pamatujete případ Multiagra, kdy byly 3 měsíce manželé ve vazbě, zase šikanózní záležitost. Takže to je poměrně dost selhání. Další problém byla samozřejmě přechodná ustanovení zákona, novela zákona o ochraně a střelivu, která nerespektovala víceméně pravidla, která platí pro takzvanou nepravou retroaktivitu. To znamená, ve chvíli, kdy třeba perkusní revolvery, které byly dříve volné, se dávaly do režimu zbraní kategorie C, to znamená zbraní na ohlášení, tak asi stát v té době měl reagovat tak, že by nabídl tomu, kdo nemá zbraní průkaz, odkup tohoto revolveru, což samozřejmě se nestalo, tady se kašlo, že se mě na to ústavní právo toho občana a ani se to pořád nezdůvodnilo. Těch selhání byla celá řada, ale díky tomu, že současný velení jak na policejním prezidiu, tak současný obsazení na ministerstvu vnitra ví, o co se jedná, tak ty excesy nějakým způsobem nejsou. My a zbraně. Co byste asi měli chtít a co by nás mělo zajímat, je to, že teda bychom asi měli chtít zachovat současné právo bez úmoha na způsobu občana nabývat, protože tam se střelnou brání v nezměněné podobě. Máme podporu u části ODS, u jedinců z ČSSD, máme podporu v TOPSE a máme podporu komunistů v tomto směru. Jako, prostě
je to asi společný zájem všech normálních lidí v této zemi. Je potřeba řešit tu psychózu, že zbraně jsou nebezpečné, zbraně ve správných rukou jsou garancí života a svobody a ozbrojení občany oporou státu, nikoli toho nepřítelem. Z tohoto důvodu bychom měli usilovat o vymazání nebo nahražení něčím normálním toho ostudného odstranění paragrafu 70. Říkám tomu si budou Bílé hory, že prostě samozřejmě to vedení státu místo toho, aby se opřelo občany, tak radši kapituluje před cizím mocím. Věci, které by měly minimalizovat riziko zneužití zbraní, asi by byl určitý prostor pro přísnění stanovení podmínek pro schválení obchodné způsobilosti občana ve vztahu k riziku jeho možného selhání. A o občanovi řekne pravdu dělá historii jeho života. To znamená, tak jak osud žil, jestliž mě žádá o zbraní, tak asi nemá smysl posílat psychologovi, kde on přijde nabydlený, nažehlený, připravený, vyspalý a tomu něco odkecá. Ale ještě se podíváme do historie jeho života a zjistíme, jestli ten člověk má tendenci vyvolávat sousedské spory, vyvolávat rvačky, řešit své problémy agresivně, jestli se chová agresivně ve své rodině, jestli jsou tam třeba řešené problémy jeho agresivní v rodině, tak to jsou všechno problémy, které by bylo potřeba nějakým způsobem vzít potaz při řešení jeho žádosti o nabití legálně zbrojního průkazu a zbraně. Existuje třeba databáze přestupků, nebo měla by existovat databáze přestupků, nebo bylo počátková. No jistě, tam to, kde stát něco řešil, do toho vstupoval stát, protože samozřejmě, kdyby ten člověk dělá si spory, nebo způsobuje spory, jedná agresivně, tak pochopitelně ten stát do toho většinou zasáhne, protože nějak někoho napadne, někdy prostě na někdo přes zubu, napadne manželku, jo, je ta manželka týraná, stěžuje si někde, je tam prostě problém a ten problém by měl být vzat potaz při tom rozhodování. No, kouká, ale v současné době jako ta policie má poměrně malé možnosti, kromě těch taxativních uvedených, jsou poměrně málo přístupů, tam většinou se hovoří o opakované přestupky. No, o tom musí spáchat jednou, a potom ještě po druhý, jak to se dá. A já se domnívám, že určitý jednání stačí spáchat jednou, jo, aby bylo špatně. Další věc, zvýšení požadavků uchazeče, zejména jeho schopnost se zbraní správně zacházet, zvýšit požadavky na intelekt uchazeče. To znamená, to je ta zkouška odborné způsobilosti, zase díky opatřením. Pane, já jsem vám, jste předtím říkal, že jestli se nepletí, že majorita těch zbrojených je páchána nelegálně. Jistě, ale tady jde o selhání. No. Tady jde o selhání, aby jsme, jedna věc, trestná činnost, banka, pošta, všechno je nelegální. Selhání jedince, to je ta domácí zabíjačka, to je to, že prostě manželka načapá manžela při nevěře, vytáhne z kabelky zbraně a zastřelí ho. To je ten problém, to jsou ty selhání. A i ty je potřeba eliminovat, i ty jsou nežádoucí samozřejmě, když je jich minorita. Jo? Protože pochopitelně to selhání potom, které vznikne, je uchopeno médií a ozbrojený člověk je nebezpečný potom. Jo? Protože došlo k tomuhle selhání. To, že mezi tím se udělalo s nelegálníma zbraněma 30 po 40 spotřitelem, 16 nájemných vražd, to nikoho nezajímá v té chvíli. On zavraždil manželku, nebo manželka zavraždila manžela. No, existuje takhle. Ten zákon v současné době vybírá přestupky, kdy při jejich opakovaném spáchání je ten člověk nespolehlivý. To znamená, po dobu 3 let po spáchání tohoto přestupku nemá nárok na vydání zbrojního průkazu nebo jim ten zbrojní průkaz odňat. Ale domnívám se, že jsou určitá jednání právě s tím projevem agresivity nebo konkrétní přestupky proti majetku, to znamená, je to zloděj, normálně řečeno, by tu zbraň by neměl mít rovnou. Protože není důvod, jestliže někdo jde krást do obchoďáku a nejde před soud jenom proto, že ty boty stály 4999 a ne 5001, tak není přeci důvod, aby tohle to mělo zbraň legálně, aby ta společnost mu dávala takovou důvěru, že mu dá legální zbraň. Existuje nějaká statistika, když jste říkal, to selhání domácí zabíjačka, tak lidi, kteří tohle dělají, jestli mají podobné záznamy přece? No ne, ve chvíli, kdy
kdy tam dojde k domácí zabijačce, je to trestný čin vraždy a je nespůsobilý na posmrtí. Jo, to je... Ale když říkáte, že by bylo dobrý omezit, aby právě lidi, kteří mají sklony k agresi, no ano, to je právě ten registr přestupků. To znamená, ta agresivita samozřejmě třeba u toho klasický domácí násilí, agresivita roste. Nejdřív je tam facka, pak jsou tam tři, pak je tam podlitina, pak je tam zlomená ruka a pak je tam mrtvá manželka. Jo? A jde o to, aby jsme to skutečně měli tyhle ty věci, tyhle ty, jako obzvlášť zavražení hodný nebezpečný jednání, aby byly o těch lidech odchycený a tyhle lidi skutečně byly vyloučení z tohoto procesu. Když to musíte vůbec říct, co vy to říkáte, a ne to zničení, že ta váleček na druhé. No, to už je málo kdy. To už je málo kdy ten váleček na druhé. Většinou je tam nějaká předehra. Všechno je s předehrou. Takže ten člověk mládí svoji manželku a potom si koupí pušku, aby zastřelil. Takhle, ten člověk nemlátí svůj manželku. Ten člověk si neudělal zbrojní průkaz, aby zase. Ne, jinak. Žádný člověk normální nemlátí svůj manželku, to není normální. Normální je, stává se to, že ten člověk ztrácí sebekontrolu. A v rámci ztráty sebekontroly jí fyzicky napadne. To znamená, ten člověk není schopen kontrolovat sám sebe. Ta zbytá manželka je až důsledek. Příčina je, nejsem schopen se udržet, nejsem schopen se kontrolovat. To znamená, neměl bych mít zbraň. O tom to je. Jo? A jestli zmlátí manželku, nebo jestli vyhodí televizi z okna, to je to další. Ale první je, že jsem se nekontroloval. To znamená, něco se stalo, kdy ten můj mozek neovládl to moje jednání. Jo? Převádíme to rozbitý manželky, ale ta manželka je důsledek. Ta příčina je to selhání toho občana, toho člověka, který prostě se nějakým způsobem projeví, že není schopen sebe kontrolovat. Samozřejmě velký vliv na to, alkohol, stres, jo, to všechno toho se musí samozřejmě započítat, ale prostě první je ztráta sebe kontroly. Nekontroluju se, tím pádem je pravděpodobnost nějaká, že tu zbraň vytahnu, kdy nemám. No, poslední je to, co jsem tady napsal, je to právě ty přestupky proti majetku, to je to znamená, že nechceme, aby zbraně měli zloději, který nejsou zloději, ale jsou odsouzený zloději jenom proto, že ukradli málo. Teď ty dotazy, kdokoliv, cokoliv, dejte se. Závisí na konkrétní situaci. Takhle. Pohrůžka zbraní je nejmírnější prostředek, který můžete na svou obranu použít. Jestli vás někdo bude napadat, obtěžovat, ohrožovat, bude po vás peníze, telefon a podobné věci, tak vy můžete mu dát pěstí, můžete ho mají za učitlí, můžete se prostě bránit různě. A tím, že mu pohrozíte zbraní, to znamená, ukážete, já ji mám, tak to je nejmírnější donucovací prostředek, který ho přinutí k tomu, aby tu činnost zanechal, jestli má rozum. Jo? To znamená, nikomu se nic nestane, všechno je v pořádku, on je živej, on je zdravý, vy jste živý a vy máte svůj mobil a svoje peníze. Ale to přece není pravda. Já vás v tu chvíli netrvá útok a vy tu zbraň v tu chvíli nenosíte skrytě. Ne, pozor, ve chvíli, kdy po mně něco chce a já řeknu nějaký problém, chceš ještě něco, tak útok končí. V případě, že útok pokračuje, můžu zbraň použít. Ale pohruška zbraní je při tom útoku. On po mně něco chce, já na něj mířím a říkám, dej pokoj, pozor, já to musím vážovat. No, vy nemůžete chodit po ulici a mířit na lidi zemře. Jo, to nejde. Jo? A musíte se stát obětí nějakého útoku a ten útok odvracíte, když jsou prostředky, máte vzdálenost třeba. Jo? Máte šanci, těch útočníků není 20, tak máte šanci prostě to vyřešit pohruškou zbraní a vyřešit to. Ve chvíli, kdy samozřejmě budou překročeny ty meze vzdálenosti, to znamená, ten útok bude velice těsný, bude se po vás sápat ten člověk, tak samozřejmě vám nezbývá nic jiného, než tu zbraň použít a není žádný čas na to upozorňovat, že máte zbraň. Prostě tam už jde o život a tam buď vy chceme vás utlučou,
že jste si dovolil se bránit, utlučují vás, abyste nesvědčil, utlučují vás prostě, aby dostali to, co chtějí, anebo vy se ubráníte. Jo? Ale zase, to použití zbraně vás naučí zkouška na zbrojní průkaz. Je potřeba, kdo se o to zajímá, tak je potřeba Asociace obrané střelby LEX, pořádá kurzy, soutěže, sportovní, víceméně sportovní závody, které jsou zaměřené na výcvik právě tohoto chování. To znamená policejní parkour, obraná střelba, různé situace nahrávají, aby vás naučili rychle tasit, kontrolovat situaci, nezasáhnout zúčastněnou osobu. A tam pochopitelně tu zručnost ten člověk dostane. Rozhodně tu zručnost v používání zbraní neseženete, nedostanete tím, že uděláte zkoušku, kde v naprosto optimálních světelných podmínkách, tepelných podmínkách, máte tam stoleček, kde si to rozkládáte a máte na to nějakou minutu nebo kolik, se trefíte pětkrát na terče. Pro boha, tak ať si nikdo nemyslí, že když udělal zkoušku odborné způsobilosti na zbrojní průkaz, že je schopen se bránit útočníkovi. V žádném případě ne. Jo. To je zkouška do toho, že z toho bezpečně vystřelí za naprosto optimálních podmínek. Ale být schopen vystřelit z pistole, když do vás někdo kope a ležíte ústama v louži, to je něco úplně jiného. Ve tmě netrefit nezúčastněnou osobu, trefit toho správného, to už je potom skutečně umění, který chce výcvik. A já jsem přesvědčen, že třeba ani všichni příslušníci odborných sborů to třeba nejsou schopni udělat, no, takhle správně, v této situaci. Jo, taky můžu psát. Takže skutečně, kdo v tom jistý váže, že se bude bránit, tak je potřeba, aby se cvičil, učil, školil právě v těchto organizacích, které se na to zaměřený. A rozhodně to není o tom, že si dám mířinku 50 ran na terč. Jo, to je něco úplně jiného. Jak můžu dát v povědomí, že tady třeba je někdo, kdo mě zbrání? Takže pokud tady je někdo, kdo chce spáchat nějaký útok, tak se to raději rozmyslí. Takhle, zákon vám ukládá, na rozdíl od některých států, Spojených států, kde zákon naopak ukládá nosit zbraň viditelně, tak tady náš zákon nám ukládá nosit zbraň skrytě. Je to o to, abyste neplašili lidi. To znamená, že víceméně ve chvíli, kdy cítíte, že vám hrozí nebezpečí, je na vás, abyste rozhodl, zda podhrnete sako nebo něco podobného a ukážete. Ale ve chvíli, kdy budete ve společnosti, která je skutečně nebezpečná, tak ten útok na společnost přizpůsobí tomu, že jste ozbrojen, aby vás ozbrojila, popřípadě vás rovnou zabila. To znamená, nepovažuji to za moudrý předem, předtím, než začne útok, ukazovat, že mám zbraň. Zbraň ukazuju ve chvíli, kdy začíná útok a odvracím útok, jestli můžu, pohruškou zbraní, jestli nemůžu, používám zbraň.